Krásný den, vítám vás u tohoto videa a v tomto videu s vámi chci sdílet takový důležitý postoj, který věřím, že vám pomůže podpořit tu vaši meditační práci, kterou děláte, třeba pomocí online programů vedených meditací, které ode mě máte, ať už je třeba teďka nějakým procházíte, nebo plánujete, že projdete, nebo se třeba k některým vracíte, které máte z minulosti. Mimochodem, ještě do středy máte možnost získat ty až 85% slevy na těch 11 online programů vedených meditací, kdy je ten každý jednotlivý meditační program pouze za 1490, poté budou ceny nahoru, že odkaz dám dole pod video, abyste se na to mohli podívat a vybrat si v případě ty vaše další vedené meditace, nebo vůbec třeba první, pokud začínáte třeba se mnou nějakou tu vaši transformační meditační cestu. A tento přístup pomohl mně a věřím, že pomůže i vám, abyste, řekněme, zefektivnili tu vaši vnitřní práci pomocí třeba těch meditačních procesů, protože my v těch online programech vedených meditací používáme různé přístupy, které sám používám. Pracujeme tam s vizualizací, je tam jednoduchá relaxace, pozorování dechu, afirmace, pracujeme tam se světlem, s archetypy, s měsícem a tak dále, s čakrami. Používáme různé přístupy, které jsem právě já na své životní cestě zkoušel, aplikoval, které sám používám, ke kterým jsem se třeba někdy vrátil, protože jsem na něj v minulosti zanevřel. Například třeba afirmace jsem, protože takový, když slyšíme slovo afirmace, tak je takový ten, no to nefunguje, že jo, to je takový to, když člověk začíná s tím osobním rozvojem. Paradoxně v této dnešní době se vracím k afirmacím, protože jsem získal jakoby hlubší pochopení, jak to funguje, a také používám afirmace, které krásným způsobem obejdou to moje podvědomí, abych přijal tu myšlenku, tu afirmaci, ten výrok, to prohlášení do svého vědomí, tak přeprogramovávám svoje vědomí, o tom si ještě pak řekneme v dalších videích. Takže sledujte určitě další e-maily a videa, kde si řekneme právě o síle afirmací, jak používat afirmační nahrávky pro přeprogramování našeho podvědomí, abychom jinak přemýšleli, aby ty naše přesvědčení, to, co si myslíme o sobě, jak si věříme, že dokážeme překonat ty výzvy, překážky a tak dále, čemu věříme, že si zasloužíme a tak dále, jak nám můžou v tom pomoct právě afirmace, jak to ovlivňuje vůbec to, co jsme schopni a ochotní do svého života přijmout, co to dobro, které se nám neustále nabízí, protože už jsem to říkal v některých videích, že ta hojnost, to dobro se k nám skrze chce neustále nějakým způsobem dostat a často právě díky našim programům to od sebe odháníme, nevidíme to a blokujeme to, říkáme tomu ne, protože máme své různé své vnitřní důvody, své vnitřní přesvědčení, své zranění a tak dále. A pojďme teda zpátky ještě k tomu přístupu. Takže jsem říkal, že je důležité teda mít nějakou tu pravidelnou praxi, meditace, afirmace, vizualizace, to je vlastně jedno, která nás dostává do nějakého toho souladu třeba s nějakou naší vizí, s tím naším potenciálem, že probouzíme ty vnitřní zdroje a tak dále. A jsme pak schopni, aby se nám lépe dařilo v našem životě, v tom, co děláme, v našem vztahu, v práci, ve zdraví, v kariéře, v podnikání, abychom měli hlubší spojení se životem, se zdrojem, sami se sebou, abychom byli vedeni tou intuicí a tak dále. A je důležité, že to, já jsem to dělal to chybu taky, já už jsem o tom někdy v minulosti mluvil v tom videu, že když skončí ta meditace, tak si myslíme, že je to konec a že máme takovou tendenci se vrátit zpátky do těch původních vzorců, do těch původních návyků, které v životě máme, a že začneme dělat ty stejné věci, které jsme dělali předtím, ale my pokud chceme v životě něco změnit, tak potřebujeme změnit naše chování, naše myšlení, naše návyky, abychom měli jiné výsledky. Takže mějte to tak, že ta pravidelná praxe té vaší meditace, těch vedených meditací, je velmi důležitá. Ale vnímejte, že když skončí ta vaše meditace, tak začíná potom to aplikování toho, co třeba praktikujeme společně v té meditaci. Že si třeba vizualizujete to, co chcete manifestovat, že tam pracujete s archetypy, že tam pracujete s čakrami, že prostě probouzíte nějaké své vnitřní zdroje, nějaké vnitřní kvality, prostě různé přístupy, procesy a tak dále. A že když skončí ta meditace, tak pak, když třeba meditujete ráno, tak máte před sebou celý den a teď je o tom, abyste všechny ty přístupy a to, co se uvnitř vás děje, použili, praktikovali v tom vašem životě na té denní bázi, nejenom v meditaci, abychom byli si vědomí toho, co se uvnitř nás děje, ale abychom právě i po té meditaci byli si vědomí, co se uvnitř nás děje, reflektovali, co se děje uvnitř mě, jaké spouštěce emocionální se ve mně probouzejí, co potřebuju uzdravit, kam mě vede ta intuice, kam mě vede ten vnitřní hlas, jak o těch věcech přemýšlím, co můžu dělat jinak a tak dále. Že ta meditační praxe je důležitá, ale po skončení, tady vidíte Vanesku, Vanesko, ahoj. Ale že po skončení té meditace začíná aplikování té praxe. Čau, Vanesko. Takže když skončí ta vaše meditace, tak se neuzavírejte tomu pocitu, který jste prožili,
a vnímejte, že právě teď teprve začíná aplikování té vaší spirituální praxe, té meditační praxe, kterou společně prožíváme v té vedené meditaci. Že tím koncem to začíná. Vždycky to tak je. Když něco končí, tak něco začíná. Když skončí vaše meditace, tak začíná aplikování těch meditačních přístupů, praktik a tak dále, které jsme společně aplikovali, praktikovali v té vedené meditaci. A v mém životě to způsobovalo další dobu nějakou stagnaci, že si třeba pustíte nějakou vizualizaci, nebo si něco vizualizujete, nebo pracujete s čakrami, s archetypy, se všemi možnými přístupy. Ale pak se vrátíte zpátky do těch zajetých kolejí, do těch zajetých vzorců a děláte stále ty stejné věci. Takže ta meditace paradoxně jakoby k ničemu moc nepomáhá. Ona podporuje ten proces té vedené meditace, nás podporuje v té změně, ale pak je na nás, jestli nakonec tu změnu uděláme. Můžeme mít nějaký aha moment, nějakou inspiraci během té meditace, že jasně, já potřebuji dělat tohle jinak. Potřebuju se začít chovat jinak ke své ženě, ke svým dětem. Potřebuju začít prostě něco jiného jíst do svého těla, potřebuji cvičit, potřebuju třeba se něco nového naučit, abych si splnil tu vizi, ten cíl a tak dále. Nebo prostě cokoliv, že si uvědomíte, že potřebujete něco dělat jinak, ale pak je potřeba to začít dělat jinak. Většinou, když nejsme schopni dělat něco, co víme, že máme, tak nás něco bolí, máme nějaké zranění, že prostě něco v minulosti nevyšlo, že tam je nějaká prostě bolest uvnitř nás, nějaký trauma. Že se častokrát máme tendenci obvinovat, že neděláme to, co si myslíme, že bychom měli, ale že tam máme nějaký trauma, brání nám to. Tak to prozkoumejte. Co vám brání udělat tu změnu, kterou víte, že potřebujete udělat? Že víte, že se potřebujete začít chovat jinak ve vašem vztahu. Co vám v tom brání? Co vás bolí, že se chováte třeba nepříjemným způsobem? Že manipulujete? Co vám brání v tom se chovat k vašim dětem lepším způsobem? Co vám brání ve vydělávání více peněz, manifestace vaší finanční hodnoty? Co vám brání v tom vašem zdraví? Co potřebujete změnit jinak? A ten meditační proces vás v tom skvěle podporuje. Je to úžasná pomůcka, je to nástroj toho našeho osobního rozvoje. A já jsem ještě více zavázaný pro vás vytvářet další nástroje pomůcky do toho vašeho života, protože jsem ještě více si uvědomil, co je ten můj unikátní vzorec toho mýho životního poslání, a to je dodávat pomůcky, nástroje do vašeho života, které vám pomáhají, které na denní bázi můžete používat, aby se vám lépe dařilo ve vašem životě. To, co sám já dělám, to, co sám já na sobě používám, co mně funguje. Takže to podpora, ale pořád je pak na nás, abychom udělali tu změnu, abychom se rozhodli, že budeme jednat jinak. Abychom měli odvahu jednat třeba podle té intuice, že můžete mít v meditaci vhled, jakože jo, jasně, vnímáte, co potřebuje ten den udělat, co je to správně, kam vás vede intuice, a pak je potřeba to udělat. A pokud se vám to na další bázi nedaří dělat to, co víte, že máte dělat, co je to správný, kam vás vede ten váš vnitřní hlas, tak prozkoumejte, co vám v tom brání, kde je nějaká bolest, kde vás něco trápí, že to neděláte. Není to, že jste líní, máte tam nějaký trauma. K tomu právě taky slouží ty léčivé procesy vedených meditací, čakry, meditace sebelásky, meditace archetypů a tak dále. My léčíme ten náš vnitřní svět, abychom odblokovali ty naše vnitřní překážky, abychom léčili ty naše traumata a byli pak schopni vykonávat ty věci, které víme, že jsou pro nás správné, že máme dělat, to, jak nás vede ta intuice. Takže jsem se trochu ještě odbočil k tomu přístupu, ale ten přístup je, když skončí meditace, tak začíná to aplikování té praxe, kterou jsme společně prožili v té vedené meditaci. Takže vnímejte, reflektujte, jak můžete to, co jsme prožili v té meditaci, aplikovat ten den do vašeho života. Co uděláte jinak, co se změní jinak. Protože když začneme dělat věci jinak, tak se začnou vytvářet nové věci v našem životě, nové začátky a začnou do našeho života přicházet jiné výsledky. Ať už je to na úrovni vztahu, zdraví, financí, kariéry, podnikání, našeho rozvoje, cokoliv. A že potřebujeme hlavně změnit sami sebe, své přístupy, své názory, své postoje, své myšlení, abychom měli jiné výsledky. Že díky těm vnitřním změnám jsme schopni pak lépe dělat tu akci jinak. Jsme schopni lépe dělat ty činnosti jinak, jiné činnosti. Jsme schopni více riskovat, protože věříme, že to bude fungovat. Takže já půjdu za Vaneskou. Odkaz pod videem máte na těch 11 programů vedených meditací. Jak jsem říkal, do středy máte možnost získat ty až 85% slevy na ty online programy vedených meditací. Ano, Vanesko, ona má tady takovou krásnou svíčku. Dívejte, takový svícen a furt to bojuje. To má jak činku. No, já ti pomůžu. Takže máte dole ten
Odkaz na přehled těch 11 online programů vedených meditací. Vyberte si své vedené meditace, jak jsem říkal, nyní jsou za 1490 a aplikujte tento přístup, že po meditaci začíná to praktikování té meditační praktiky do vašeho života a uvidíte, že se ve vašem životě budou dít zázraky. Mějte se krásně.